Mikrobiom jak užít modafinil. Ahoj, v tomto videu ti povím, jak vymáčknout modafinilu co nejvíc. Ale nebude to jen o tom. Budu rozumovat o mikrobiomu, které doplňky stravy opravdu fungují z hlediska mozku a neurotransmiterů a jak i bez modafinilu mít víc serotoninu a dopaminu. Opět se dozvíš, proč jsi nešťastný a jak to změnit lehce. Začneme mikrobiomem ve střevech, aby ti, co modafinil nemají, to hned nevypli. Před několika lety mi trhali zuby moudrostí, moc to nešlo, otekla mi celá pusa. Abych tam prý nedostal zánět, tak mi zubař předepsal širokospektrální antibiotika. Na 14 dní, OK, řekl jsem si, 10 dní si dám od morafinilu odpočinek a o to víc bude šlapat za těch 10 dní. Po 10 dnech jsem si vzal modafinil a nic. Slovy nula. Vůbec nic jsem necítil. Žádný velký boost nálady a odhodlání. Tak jsem si vzal další den další a opět nic. Nejdříve jsem přemýšlel, že mám teda nějaký fake, ale pořád to bylo z platička, co předtím normálně fungovalo. Zkusil jsem teda zase další den z jiné platíčko, z jiné dávky a zase nic. Tak jsem měl čas přemýšlet, co jinak. No, nakonec jsem dogooglil k střevnímu mikrobiomu. Koupil jsem si pár kefírů a jogurtu s kefírovou kulturou a modafinil začal opět fungovat ve smyslu dobré nálady, ale pořád tam nebyl tak na branku jako dřív. Ale posun to byl. Zopakoval jsem to s těmi kefíry a po chvíli tak týdnu už z hlediska dobré nálady modafinil fungoval jako dřív. Tak jsem googlil dál a dogooglil se, že z mléčného kvašení kefíru se vyrábí ve střevech hlavně serotonin. A když ho máte málo, jste schopni díky běžně koupenému kefíru, koupil jsem si kefírové mlíko, které obsahuje mléčné kultury Bifidobacterium, Lactobacillus acidophilus a Streptococcus thermophilus, doplnit serotonin zhruba za týden po antibiotikách. Takhle jsem si na sobě vlastně vyzkoušel, že řeči o střevním mikrobiomu nejsou jen řeči, má to opravdu reálný základ a že modafinil má vliv na serotonin. Dále jsem googlil, že na dopamin je nejsilnější bakterie Enterococcus faecium. Vědecká zkratka E1705. Tuto bakterii našli ve střevech zdravých miminek a kultivovali ze švédského miminka a rozmnožili. Není v kefírech, ani jsem ji neviděl v doplňcích stravy. Snažil jsem se zjistit proč a jedinou zmínku, co jsem našel, byla, že by mohla být rakovinotvorná. No, kolik kojenců má asi rakovinu? Skoro žádný, že? Dává se do krmení pro pejsky a kočičky. Tak jsem si teda to krmení koupil a žádné závažné vedlejší účinky jsem na sobě necítil. Haf, haf. Tah na branku se částečně vrátil. Ale pozor, je to opravdu na vlastní riziko. Zjistěte si, kolik to můžete vzít, aby se vám, co mě napadá, nepřemnožily nějaké bakterie v těle a vy jste si neublížili třeba tím, že máte slabou imunitu. To mě vede zase do Bro Science. Dneska pořád posloucháme, jak mladé nic nebaví a mají deprese. Jestli to náhodou není tím, že mají málo serotoninu. Dnešní zpracovaná strava, kvůli McDonaldy mají v sobě plno stabilizátorů, aby se jídlo nekazilo a dlouho vydrželo. Tyto stabilizátory ale právě zabíjejí ty bakterie, z níž se vyrábí serotonin. No a nedostatek serotoninu jsou deprese, prokrastinace. Zopakuju, co jsem tvrdil v minulém videu a co hlouběji rozvedu v dalším díle. Temná strana morafinilu. Mozek touží totiž po serotoninu a aby se k němu dostal, vypouští sám sobě dopamin, který vypíná ty nepříjemné pocity a dělá člověka rozhodnějším. Dříve to fungovalo tak, že pokud člověk chtěl něčeho dosáhnout, cíle, za který se odměnil serotoninem, vypustí dopamin, který vlastně zvedá vůli a rozhodnost. Ale tu rozhodnost zaměřenou pouze na ten cíl a snaží se ho u toho ten dopamin u toho cíle udržet. Pokud se nemůžete zvednout nějaké činnosti, je to proto, že váš mozek chce dělat něco jiného a nevidí to jako důvod, za co by se odměnil serotoninem. Není to proto, že byste měli málo dopaminu. To máte dostatek.
to dopamin vás nepustí dělat něco, co musíte, něco jiného. Vy, pokud byste měli vlastně málo dopaminu, nedělali byste nic, ale vy dokola koukáte na Netflix a další věci. Tělo vás vlastně odměňuje za tady tu činnost serotoninem. A dopamin vás od této činnosti nepustí. A modafinil je řešení. Zvedá jak dopamin, tak serotonin, bez ohledu na mozek. Najednou máš v mozku dost serotoninu a mozek další už nepožaduje. Takže ti dá pokoj a neotravuje tě s tím, že by chtěl další skrze sex, jídlo, závislosti. Takže modafinil vypne to bažení a ještě máš dobrou náladu a čistou hlavu a plno dopaminu. No a když máš plno dopaminu a čistou hlavu, tak vlastně do čehokoliv se pustíš, to doděláš. Na tuto činnost se totiž naváže ten volný dopamin v mozku. No, zakecal jsem se tak zpátky k tomu, jak užít modafinil. Ty jsi vlastně teďka díky modafinilu generálem svého života a každý generál potřebuje plán. Bitevní plán. Prostě na šturmy. Začnu takovou příhodu. Před časem jsem měl z ničeho nic špatnou náladu. Začal jsem o sobě pochybovat. Tyjo, řekl jsem si, co se to děje. Fuj, to nechci, dejte to pryč, co to je, to nechci. A pak jsem si vzpomněl, že takový byl vlastně můj život předtím, než jsem poznal modafinil. Celníci mi totiž zabavili můj modafinil a on mi došel. Měsíc jsem žádný neměl. Tak jsem si řekl, to ne. Tohle trpět nebudu. Musím se na další. Pokračujeme. Vrátím se k té přípravě. Příprava je vlastně základ úspěchu. Jelikož zvýšené využití neurotransmiterů mozkem vyžaduje plno energie a nutrientů, začneme tímhle. Začneme časovým harmonogramem. Je pondělí a ty si chceš v sobotu vzít modafinil, tak musíš se dopředu na to připravit. A jelikož příprava je základ úspěchu u většiny činností, začneme materiálním zabezpečením. Takže musíš si připravit kefíry, pudinky, aktimely, stravu bohatou na cukry, tyrosin, pro jistotu si nachystej i jedlou sodu, pak samotný modafinil 200 mg, sluchátka, připrav si nějakou motivační hudbu, kafe, sežeň si L-theanin, kurkumin, droždí, taurin a pak si vlastně nachystej prostředí, protože to je taky důležité. Takže začnu tou stravou. Jelikož potřebujeme mít dost serotoninu a dopaminu a jiných látek, jak už jsem o tom mluvil, serotonin vyrábějí bakterie mléčného kvašení, no a ty je vlastně tu výrobu podpoříš kefírem. Když se podíváš, jak v laboratořích rozmnožují nějaké bakterie, tak je nerozmnožují v nějaké vodičce, ale asi by se tam neuchytili, ale využívají k tomu něco jak agar. No a vlastně podobnou konzistenci má puding a já ze své zkušenosti, ze svých pocitů jsem si všiml, že opravdu na ten serotonin nejlíp funguje ten puding. Takže nejím jen probiotika, kvašenou zeleninu a všechny tyto dobře známé věci, ale mám pocit, že opravdu nejlépe zabírá sladký puding. A ten puding, na ten puding v zápětí dám kefirové mléko a vlastně ten puding takhle jím 5 dní. Jako doplněk ještě beru ty malé aktimely od Danone, co normálně koupíš v Kauflandu a pak doplňuju to tím pejskem, o kterém jsem mluvil. Nedržím žádnou dietu. Osobně si myslím, že inzulín tlačí energii do mozkových zásob. Zamysli se, proč asi nám ten cukr tak chutná. Když jsem jel keto dietu, modafinil taky moc nešlapal. A asi mozek neměl tu správnou energii. A ani lidi, co dělali keto a zkoušeli modafinil, nezaznamenali nějaký výrazný účinek. Účinek modafinilu se mi zdá, že zlepšuje strava bohatá na tyrosin, ze kterého se v zápětí vyrábí dopamin. Takže je dost vejcí, masa a nejlíp fazole.
No, před užitím morafinilu se taky hlavně ničím moc necpí, jakože nemáš být předspaný. Po užití morafinilu budeš mít zvedlý serotonin, dopamin a také histamin. Serotonin vlastně posunuje stravu ve střevech a dopamin ti ovlivňuje záklopku mezi žaludkem a střevem. Histamin zvedá množství žaludečních kyselin a to nafukuje břicho. Na takový stav tělo není moc zvyklé. Není to problém, pokud jsi normálně najezený nebo máš skoro prázdné střeva. Ale pokud jsi přezený, mohlo by mít tělo díky morafinu, který uvolňuje taky ze stravy víc histaminu, tak bys si mohl vlastně navodit stav jako histaminové intolerance a ten se projevuje prostě překyslením žaludku, svěděním. Tento stav je nepříjemný, ale není nějak zvlášť nebezpečný. Jen prostě budeš mít nafuklé břicho a trošku tě to bude možná bolet. Nejenže je to nepříjemné, ale zároveň to asi utlačuje nervy na trase mozek břicho, ten vagus nerv, bloudivý nerv. Modafinil přestane fungovat a ty ucítíš úlevu, až ti začne křučet v břiše, tak asi po 12 hodinách. Pokud se do tohle stavu přece jenom dostaneš, pomáhá jedla soda a jabko, ale taky nějaká procházka. Stav tvojich střev vlastně při užívání modafinilu taky hraje roli. Pokud si měl střevní chřipku nebo nějaké podobné nemoci, účinky modafinilu budou slabší. Nech to prostě na jindy. Teď si rozebereme samotný modafinil. Když dva dělají totéž, není to totéž. V Evropské unii je jako lék s účinnou látkou na předpis modafinilum. V lékárnách se tento lék jmenuje Vigil. Pak se prodává ještě pod ostatníma značkama jako Modiol, Provigil, Modasomil. Já mám Vigil, ale předpokládám, že u všech bude situace stejná. O čem mluvím? Někdy kolem roku 2015, jak už jsem říkal, Evropská lékařská komise zakázala volný prodej léků s modafinilem. Zároveň přikázala výrobcům tuto látku upravit. Původní modafinil má při potenciálu některých jedinců způsobit závislost. Je to poněkud zvláštní, když víme, že tento lék nemá vážné vedlejší účinky a ti, co jej potřebují, vzhledem ke svému stavu, ho musí stejně užívat denně. Přičemž zvyšování dávky nemá další účinek. Proč bojovat proti jeho účinkům, když nemocný člověk ho potřebuje stejně denně, že jo? No a tak výrobci léků v Evropské unii ten modafinil změnili. Dali do něj nějaký druh zpomalovače. Nástup účinku, kdy cítíte nárůst lepší nálady, produktivity a tak dále, nastupuje u evropského modafinilu Vigilu až po 10 hodinách a je daleko mírnější než s originálním indickým modafinilem. Myslím, že nějakým způsobem prostě omezili serotoninovou složku originálního modafinilu. Nevýhoda je jasná. Evropský modafinilium nemá tak velký boost efekt a nemůžete si ho vzít krátkou dobu před danou aktivitou. Když potřebuješ třeba od 7 makat na baráku, nebudeš si v 11 večer dávat modafinil. Takže nemá moc smysl senat si tyto léky jako pracovní nástroj. Drobnou výhodou těchto léků je zpomalovací efekt. O čem mluvím? Po užití Vigilu se mi stávalo, že pocity pohody se sami nečekaně spouštěly ve dny, kdy jsem Vigil nebral. Například 3 až 4 dny po užití Vigilu, kdy se mi zdálo, že v ten den užití moc nezabíral, tak další dny, jak jsem uslyšel třeba nějakou dobrou písničku, se dostavily ty příjemné pocity, jako těmu běžného modafinilu. Ale slabší. My ale chceme využít modafinil hlavně jako pracovní nástroj. Přesný čas. Takže bohužel evropský modafinil není naše cesta. Brusel bombardovat. My scháníme Modalert, indický modafinil, starý dobrý 200 mg modafinil. Nebo pak další alternativa je ukrajinský modafinil. Kde a jak ho koupit, modafinil obecně budu říkat v dalších videích. Dobře, vzal si 200 mg morafinilu a protože jeho účinky zvedají další látky, řeknu jak, které a jak. Hlavní adept je kofein. Pro plné využití potenciálu morafinilu potřebuješ kofein.
Ti, kdo nepijí kávu, nezažijí ten hlavní boost. Už po pár sekundách po vypití kávy a předtím užití morafinu to začíná, ale bez kávy jsou účinky slabé. Zopakuju, káva zvedá dopamin a proto ji lidé pijí, aniž by to tušili. Klasický crash jako po čisté kávě nenastane, protože modafinil uzavře dopamin déle v mozku. Sami musíte vědět, kolik snesete kávy. Čím víc, tím líp. Další věcí je hudba. Hudba má naprosto zásadní podporující efekt morafinilu. Pustit nějakou motivační hudbu nebo nějakou, ta hudba se jmenuje rave, kde jsou basy a uvidíš, co najednou ucítíš. Nejlépe hlasitě do sluchátek, bude to až neskutečné. To ale není všechno. Ty teď díky tomu, že modafinil zadržuje déle v mozku neurotransmitery a ty se snažíš o jejich co největší vylučování, protože modafinil vlastně zadržuje v mozku a tím vlastně jejich množství zvyšuješ, tak máš vlastně prakticky možnost zjistit, které doplňky stravy fungují a které ne, protože to opravdu cítíš. U každého doplňku stravy je zhruba do 30 minut. Nebudu to protávat. Kurkumin a L-theanin zvedají ty pocity klidu a štěstí, když třeba k tobě přijde dítě. Po těchto dvou doplňcích na morafinilu jsi daleko laskavější. Nefungují. 5-HTP, DMAE, neucítil jsem žádnou prostě změnu, je to asi zbytečné brát. Dále je zajímavé, že větší boost dopaminu třeba při otužování, když jsem na modafinil necítím. Naopak, když modafinil nemám a otužuji se, přece jenom na chvíli po otužování cítím jakoby zlepšení nálady. No, zpátky k morafinilu. No a dále je dobré připravit si prostředí. Nejlíp se užívá modafinil, když si pánem svého času. Pokud ti někdo plánuje čas, kdy a kde a co budeš dělat, nevyužiješ jeho potenciál. Měl bys mít svobodu v tom, co a kde, kdy děláš. Budou tě napadat tvůrčí myšlenky a ty musíš sedět v kanceláři, to je na nic. Budeš mít chuť tancovat, budeš mít dobrou náladu a nejlíp se tancuje, když tě nikdo nevidí. Dále je dobré, abyste byli odpočatí. Neurotransmitery se do vlastně zásob v těle ukládají hlavně během spánku. Neměl bys zkoušet modafinil, když si po noční nebo po kalbě. Jednoduše nemůžeš od podprůměrné akce čekat na nadprůměrné výsledky. A teď se dostanu k dalším 2 doplňkům stravy, které v souvislosti s modafinilem nejsou tak známé, ale vlastně fungují i bez modafinilu. Začnu droždím. Zhruba po 2 hodinách od užití modafinilu si vezmi obyčejné pekařské droždí, celou kostku. Obsahuje totiž vitamíny B6 a B12 a ty jsou nezbytné pro výrobu serotoninu a taky dopaminu. Za půl hodiny to na modafinilu opravdu poznáš. Naprosto velký boost nálady a odhodlání. To droždí si vezmi spolu s taurinem. Taurin zase slouží pro lepší transport neurotransmiterů. Dostaneš se tak často do stavu, který nazývám singularita. Prostě modafinil, kofein, taurin a droždí a správná hudba. A jakmile zvedneš ruce na hlavu, máš malém pocit, že ti narostly křídla. Tvůj mozek je naplněn dopaminem a serotoninem. Až se tohle pořádně naučíš využívat, jsi schopný se dostat zhruba na hodinu do toho výborného stavu. Nevždy ho dosáhneš, ale často ho. Prostě si ho užij. Necítíš překážky, cokoliv ti stojí v cestě uhne. Cítíš vděčnost. Ty, osud, vesmír, jste jedno. Máš pocit sounáležitosti z vyšší moci a tak dále. Máš pocit, že ti je zase 20. Jsi ve stavu, kdy necítíš žádnou zášť vůči nikomu, ničemu, sobě, rodině, práci, svému osudu, okolí. Máš pocit, že musíš zvedat ruce a děkovat Bohu za to, že můžeš být. Cítíš vděčnost. Naplňuje tě i klid. Pak prostě jdeš, staneš a plníš své cíle. Nastává opravdový triumf vůle, o kterém jsem mluvil v prvním videu. Pokud jsi to takhle naplánoval. Na modafinilu život získá svoje barvy, pokud je dosud neměl.
Díky morfinu pochopíš, jak fungují tvé neurotransmitery, upravíš i svoje vzorce chování, pochopíš, že těch neurotransmiterů chceš mít co nejvíc, ale zároveň i v správném poměru. Dopamin, serotonin. Pochopíš, že doteď si jich měl málo, ne dost pro tento svět. Dopamin je vůle, serotonin mír, oxytocin láska. Máš v ruce game changer. Prosil si o změnu, vesmír, Bůh, jakkoliv tuto entitu nazveš, ti odpověděl. Chtěl si bohatství a dostal si ho. Další díl bude o temné straně užívání morafinilu. Vlastně ve zkratce toho, kdy modafinil užívat a co nedělat. A tak já se rozloučím a moudro na závěr. Nejkratší cesta k cíli je většinou ta nejtěžší. Na šturm.